světelník, která září. Mikilete, co spojuje lidi. Mikilete místo mnoha tváří, tak Miky vole, kde ho už uvidím. Ahoj, zdraví vás Miky. Ha, sakra. To, co stojí tady dneska před váma, je moje poslední Court of Death premium formát socha, která zatím vyšla. Dokázal jsem to. Byl to můj sběratelský cíl a zde před vámi stojí můj poslední kousek. A já vás dneska zvu na to, jak jsem to prožíval, jak jsem to rozbalil, jak jsem to postavil. Sakra, pojďte, pozývám vás na kompletní sestavení a recenzi tady na tu krásnou Court of Death sochu. Tak, jdu se teda podívat na art krabici. A zde vidíme vlastně Galavarp. A historicky poprvé tady vlastně vnímám na té čelní straně, že není použitý takovej ten kreslený art, ale je tady takový digitální tisk přímo té sochy, co bude uvnitř krabice. Ovšem mi to nějakým způsobem vůbec nevadí, je to prostě krabice, která nebo artbox, který mě zaujmul, vypadá to fakt moc hezky. Zde potom teda nápis Galavarp, Eyes of the Queen. Takže tolik k čelu té krabice. Ze strany je potom takovýhle krásný detail, přímo jako na sochu. Podívejte si ty šupiny, vypadá to hrozně moc hezky, zde nějaký tajemný runy. Takže takhle to vypadá z boku a na zadní straně už vidíme vlastně sochu, jak bude vypadat a můžu vám říct, že dneska se do té krabice teda těším obzvláště moc. Ty detaily té base. No a tady jsou potom 3 takový vypíchnutý detaily. Jak už to na některých takovýchhle Court of Death soškách od Sideshow bylo, tak tady máme pár jakoby takových zvětšených detailů. Tady už je potom jenom courtofdeath.com a příběh tam prostě není. A tady z té strany je vlastně zase to samý. Je tam prostě detail tý Galavarp. Tak a ze zhora krabice, já to teda takhle nahnu, tak je potom takovýto logo Court of Death a na spodní straně, což teďko otáčet jako fakt nebudu, protože ta krabice je těžká, tak bývá ještě jakoby informace o limitaci, ale tu si dozvíme, až to rozbalím a vlastně uvidím tu base, tam to bývá taky ručně napsáno. Takže toliko k artboxu, myslím si, že je velmi vydařený, moc hezky provedený. Je to, co vlastně, když je to někde v obchodě, tak to člověka zaujme, i když tyhle ty sochy už bohužel v obchodech nenajdete. OK, takže teď se podívám do polystyren boxu a jsem zvědavý, jak krásně bude Galavarp tam uložená, z kolika se bude skládat dílů a podobně. Tak jdu se na to podívat. Tak přátelé, a já už jsem si sochu vybalil z těch obalových materiálů, abych ten video tak strašně nenapínal, ale aby to bylo autentičtější, tak vám prostě ukážu, jak sejmu poprvé tenhle ten polystyren box. Proto, abych vám ukázal, jak je socha nádherně uložená v perfektním výřezi, nikde není nic rozbitýho. A jak lze vidět, tak teďko těch dílů nebude tolik, takže ta skládačka bude poměrně jednoduchá, kde tady je vlastně tělo, hlava, tady jsou nějaké ozdoby, tady to budou vlasy a tady jsou nějaké zbraně. Tady vypadají teda nebezpečně a naprosto perfektně. Ty jsou nějaký studený, to nebude kovový. No, to si prohlídnu potom. Takhle vlastně vypadá to tělo. To torzo. Vypadá úplně úžasně. A zde je vlastně base s kusem sochy, která je teda v celku a vypadá, že to bude... Jo, tak je to teda v kuse úplně pěkně těžký kus masivní sochy. Ale to, co ukazuju vždycky, je tady ten spodek, kde se vlastně dozvíme, že je limitace 1250 kusů, já mám krásný číslo 290. Takže já to tou jednou rukou sotva udržím. Takže to tam takhle zase s opatrností totálně vrátím, tak, aby se nic nepolámalo. Chválím, jak je socha krásně uložená. Zde je potom. Tak, pojď holka.
hlava. Absolutně úžasný. Dneska to vidím taky poprvé. Tady je vlastně ten detail z té krabice. No ty bláho. Tak to si potom porovníme pořádně při recenzi a mně nezbývá nic jiného, než tu sochu zde teďko pěkně postavit. Dneska to bude asi hodně rychle, takže to jsem i rád. Každopádně vám udělám střih, jak se co dává dokupy a podobně. Dreams come true. Ale opravdu mám dneska radost, protože tohleto, co se před váma točí, je moje poslední premium formát Court of the Dead socha z té původní série. Co vím, tak letos má být ještě jako nějaká nová, ale já prostě jsem dokázal si nazbírat tu původní sérii. Co se týče premium formát, postav mám dnes k dnešku, doufám teda, že všechny. No, a nyní přejdeme k recenzi na tuhletu krásnou tajemnou Galavarp. Jestli vám to něco připomíná, tak ano, je to vlastně druhá verze Sirény, kterou jsem tady rozbaloval. A jelikož je ten tvor, tahle ta krásná postava, je takzvaný měňavec, tak zde vám ji představuju ve verzi, který se říká Naga, protože se vlastně proměňuje v hada. A můžu vám říct, že ji to velice, velice sluší. Takže začnu úplně od začátku. Sestavení sochy, jak jste viděli, bylo úplně jednoduchý. Bylo jednoduchý tím, že vlastně podstatně velkou část tvoří ten base. Vlastně z 3/4 té sochy je ten base s tím tělem, nebo s tím hadem, který je v jednom kuse, je to dosti těžký, je to bez super. Pak tam vlastně dáte jenom to torzo, zbraně, hlavu, vlasy. A co je superový detail, jestli jste koukali na to, jak to tam sestavuju, jestli jste to nepřeskočili, tak byl tenhle ten doplněk, který teďko k nám tady přijede, tenhle ten dozadu. Tady je znak Court of Dead a tady je znak frakce. A je to takový bonusový předmět k tomu. Vy si můžete vybrat, kterou z těch ozdob téhletý krásce nasadíte. Tak, to je jen tak pro zajímavost. Je to velice příjemný samozřejmě to takhle mít. No a nyní přejdu k soše jako takový. Neskutečně krásný base, neboli základ na té sochy.
Tvoří to nějaký, já teď jako nevím, jestli ona vystupuje z vody, nebo je to nějaký suchozemský, tím jak je měňavec, teď si nejsem úplně jistý. Ale dobře, nazveme to třeba nějakým útesem, který je tvořen teda s úplně perfektně vyskalpněným kamenem a lepkama dovnitř. Nebo jestli to nějaký strom. Těžko říct, prostě je to kus něčeho, okolo čeho se Gillivarp jakoby omotává a mění se právě v toho hada, který je teda odporně perfektní. Takže tohleto se mi fakt líbí. Perfektní práce, naprostá preciznost, kde až uvidíte v detailech, jak jsou všude zapuštěný ty lepky. Je neskutečně perfektní. No a potom vlastně přejdeme už k té proměně, kde vlastně od vocasu se to proměňuje právě v hada a jde to do té lidské podoby. No a tam už to tvoří takovýhle různý jako nohy, perfektně provedený šupiny, budřeniny, nádherný přelivy barev. Jo, tady je třeba taková poškozená sevna, ty vláho, jako prostě má asi nějakou ránu utrpěla. Perfektní. Až vlastně dojdete k tomu, jak to tady ke mně přijede, kdy začíná vlastně nějaký její armor, který je mimochodem taky špičkově provedený. Nádherný kování, perfektní detaily nítů, vlastně super a nad armorem už je vlastně její tělo, kde musím teda pochválit sochařinu, co se týče anatomie prostě toho břicha. Celkově ten trup je strašně moc hezky provedený, jako to tělo. A co je úplně perfektní, jsou ty šupiny. Jo, ona má třeba na zadní straně těch zad má takhle perfektně šupiny. A vlastně jak bylo vidět i na té krabici v tom detailu, na tom obličeji, tak tam to vypadá moc pěkně. Perfektně vyskalptěný, perfektně nabarvený. No a její póza je prostě taková jako voživlá, jo, prostě vidíte, že ona nám nepózuje prostě jenom jako staticky jako nějaká socha, ale že to je prostě nějaká akční dynamická póza. Za prvý to prozrazují ty její rozhození vlasy, jak je krásně jako šikmo, jo, jak to prostě není socha, která stojí rovně, ale ona je taková jako v šikmým jako postoji a má napřažený její krásně připravený, vyskalptěný, detailní díky. Celkově je to opravdu perfektní socha. V obličeji teda ona má prázdní oči, má takový prostě prázdný oči, já myslím, že to má i ta Serena, ano má. No vidíte, a to je dobrý nápad, já natočím potom porovnání těch dvou soch, třeba. Plánuju toho víc, ale to nebudu prozrazovat. Takže má prázdný oči a skalpt jejího obličeje je naprosto vymazlený, perfektní. Superový detail je zde třeba tady na tu její čelenku a ve vlasech má prostě nějaký ozdoby, má tam nějaký perly, korálky. No, celkově prostě opravdu nádherná. Moje poslední socha Court of Death. Sakryž, to se mi líbí. No, mám ještě jednu takovou zajímavost. Tahle ta socha je kompletně polystonová. Není to mix medium, jak mi naučil můj kamarád Marian, tím, že tě zdravím, čau. Tak to není mix medium, protože drtivá většina těch Court of Death soch tak obsahovala třeba ty textilní pláště, jo, nebo prostě nějaký doplňky, jak jste asi jistě viděli. A tahle je jedna z mála, možná dokonce i jediná, ale teď to nebudu o tom takhle tady skákat, když se mi chce, která je kompletně jenom polystonová. A moc jí to sluší a líbí se mi to. Prostě mi tam nechybí žádný textily. Vlastně kecam, třeba původní Serena taky je celá polystonová. Tak. A já vám řeknu, ještě takhle se tady vohnu pro můj nápovědu, kde už jsem připravený na stránkách Sideshow, protože tam ty informace načtete ty nejlepší. Tak vám řeknu, že tahle ta socha má krásných půl metru, má 50 cm. Široká je 30 cm, hloubku má 19 cm a její váha je 4,1 kg. Což jsem si teda myslel, že 4 kg má jenom ta původní spodní base. Jo, odhad bych jí, tak jak jsem jí držel v ruce, na nějakých 7 kg třeba, ale tak asi nemám moc už sílu. No, je to limitovaná edice samozřejmě, kde vyšlo 1250 kusů. Krásná limitka a nádherná socha. Já mám prostě strašnou radost z toho, že se mi povedlo dát si nějaký sběratelský cíl a teď tady vlastně před váma jsem u konce.
I když musím prozradit, že co se týče Court of Death jakoby předmětů sběratelských, tak ano, já jsem u konce tady s premium formát postavama, ale ještě tam jsou nějaké chytávky, a ještě mi chybí nějaká bysta, tak podobně. Takže ještě s tím tak jako nekončím. Ale co se týče premium formát soch, tak, nebo figur velkých takovýhle, tak mám prostě hotovo. A já jsem hrozně moc rád, že jste to prožili se mnou, tenhle ten můj životní cyklus, tenhle ten můj životní cíl. A mám tady lidi, kteří mě sledují od začátku, co jsem tady s tím začal, takže já vám díky za veškerou podporu, díky, že jste to vydrželi. Občas to točím jak blázen, ale to jsem prostě já. Jak jsem zmínil, připravuju pro vás nějaký porovnávací videa tak podobně, kde vlastně ty moje emoce už nebudou tak šílený a třeba v klidu, a jako jedna z prvních bych udělal právě porovnání týhletý Nagi versus Sirény. Hodně mě to zajímá, že budu mít u sebe, jak se na to budu tvářit, co tam najdu, ale já nejsem tady na ty sochy které nějak moc extra kritický, protože pro mě jsou úplně dokonalý a tahle ta dnešní Gelewarp mě teda absolutně dostala. Je to nádherná socha a já ji vítám u sebe ve sbírce. Takže perfektní. Hodím vám tam na to nějaký jeden detail a do té doby já se teda s váma loučím. Děkuju za veškerou podporu, děkuju za shlédnutí a no, zase někdy příště se s váma loučí Mickey se svojí sbírkou Court of Death. Čau.